Ahoj, vítej u dnešní lekce. Začneme tím, že se pohodlně posadíš na podložku. Prodluž páteř, ramena dolů, uvolní krk, levé ucho k levému rameni. Můžeš si jemně položit ruku na hlavu a pravou ruku natáhni vedle sebe. 3 až 5 hlubokých nádechů a výdechů. Uvolni čelist a propoj se se svým dechem. Nádech a výdech. Poslední hluboký nádech a uvolni hlavu na střed a vyměníme strany. Pravé ucho k pravému rameni, ruku si můžeš jemně položit na hlavu a levá ruka vedle těla. Dýchej zhluboka, s rovnou páteří. Sama si teď odpověz, na co se dnes těšíš. Jaký chceš mít den? Poslední hluboký nádech, hlavu na střed a přesuneme se na tabletop na všechny 4. Několik cat and cow, probudíme páteř, s nádechem se prohni, hlava nahoru, s výdechem se vyhrab, brada k hrudníku, ještě 3krát. Nádech, hlava nahoru a výdech, vyhrbit. Nádech a výdech. Poslední nádech a s výdechem půjdeme do neutrální polohy tabletop. Natáhni pravou nohu vedle sebe, kotník, koleno, boky jsou v jedné rovině, levá ruka jde vzhůru, twist a s výdechem ji jako jehly protáhni pod sebou, ucho a rameno jsou na podložce. Pravou rukou si můžeš zapřít, anebo může relaxovat na spodních zádech. Dýchej zhluboka, uvolní krk. Pravá ruka jde zpátky na podložku, zapři se a zvedni. Pravá noha jde přes levou, tak daleko, jak to jen jde. Podívej se přes levé rameno, zatlač do pravého boku pro lepší protažení. Hluboký nádech a výdech. Pravá noha jde dopředu a přistane z vnější strany vedle dlaně. To znamená, že obě dlaně jsou uvnitř. Podrbat mauíka. Hlavu nahoru, boky zatlač dolů. Můžeš se lehce pohybovat, rozhýbat ráno to tělo. Poslední nádech. Zapři špičku zadní nohy do podložky, zvedni koleno. Levá ruka se zapře do podložky, pravá vzhůru, twist, nádech. Pokud to jde a je to pro tebe příjemné, dívej se nahoru. S výdechem pravá ruka dolů a dáme si náš dnešní downward facing dog, střecha. Můžeš pokrčit a natáhnout jednu a pak druhou nohu. Pokud máš ponožky jako já, tak ti to může pěkně klouzat. Prodýchej si tuhle pozici. Ráno bývají svaly hodně zatuhlí. Rozhýbeme je. Nádech a s výdechem na všechny 4 tabletop pozice. S nádechem levá noha do strany, boky, koleno, kotník v jedné linii.
Zapři se do levé ruky, pravá ruka vzhůru twist a podvlíkni pod sebou. Ucho a rameno na podložce, levá ruka odpočívá na spodních zádech. Levá ruka zpět do podložky, tabletop pozice. Levá noha jde přes pravou a podívej se na ní přes rameno. Zapři se do boků. Levá noha z vnější strany dlaně, obě dlaně jsou uprostřed. Podrbeme maučka, rozhýbej se v pohybu dopředu a dozadu. Dýchej v téhle pozici. Pokud často sedíš v práci jako já, je potřeba tenhle sval protahovat každý den. Špičku zapři do podložky, koleno vzhůru, twist, levá ruka nahoru a dýchej. Levá ruka zpátky do podložky, zapři se, downward facing dog, střecha. Zase si dej takovou malou procházku. Natáhni a pokrč jednu a potom druhou nohu. Poslední nádech a s výdechem pomalinku rukama přicupkej až k tělu. Chytni si lokty a pomalinku se pohupuj. Kolena nech pokrčená, hlavně pokud tohle cvičení děláš ráno. Ze strany na stranu. Uvolni ruce, nohy dále od sebe, širší než boky, Malasana, yogi squat nebo sumo squat. Anjali mudra a lokty zatlač do kolen. Oči si nech zavřené. Nádech a s výdechem si pomalinku přicupitej do plenku, prkno. Kolena do podložky a sesuň se do pozice swingy. Maui je můj nejlepší yoga buddy. Cvičí se mnou jogu už od štěňátka. A ty si užij tuhle pozici. Tvoje páteř bude happy. Nádech a s výdechem child's pose, pozice dítěte. Sedni si na paty, ruce natáhni dopředu, prodýchej si tuhle pozici. 5 hlubokých nádechů a výdechů. Poslední nádech a s výdechem se pomalu začni zvedat. Kolena k sobě a posaď se na podložku, tak, jak je to tobě příjemný. A zavři oči. Uvědom si, jak se teď cítíš. Jak se cítíš oproti tomu, než jsi dnes začala jogovou praxi? Je naprosto úžasný, jak 10 minut jógy dokáže změnit celé ráno, celý den.
děkuji ti, že jsi pro sebe udělala čas na tuhle jogovou praxi. From my heart to yours. Namaste. Dej tomuhle videu like a odebírej pro více jógy.